tak Stando, co jsi dneska měl za zprávy? Já mám fialový jazyk. Jo, aha, zajímavý. To dneska tam bude taky? Ne. Stando, už jedem. Moje oči. Já moje oko to bolí. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítáme vás u televizních zpráv TV Preso. A nyní si ukážeme kurzy vaření s Láďou Applem. Také je nazývané... Nechutně a draze! Že jo, Ruško? Jo. Hodnej! Vítejte u kurzu vaření s Láďem Applem. Dnes si uvaříme chip kafe. Budeme na to potřebovat chipsy, sirup, vodu, kafe, misku a lžíci. Ty nejluxusnější ingredience. Tak bychom mohli začít. Nejdřív rozdrtíme chipsy. Nalijeme sirup. Teď přilejeme vodu. Tak. A posypeme kafem. Teď to celé zamícháme a taky potom ochutnáme tuto delikatesu. Tak, jdeme ochutnat tuto výbornou delikatesu. Fuj, ty jsi to sněd? Jo. Ej, kámo, všechno v pohodě? Hej, kámo, musíme rychle udělat závěr, rychle něco řekni a... Fuj, super, garantuju vám, že z toho budete mít 7denní břišní potíže. Pro televizi Preso, Láďa Apple. Věděl jsi, že Maďarsko je tak chudá země? Jasně, věděl. Dokonce jsem tady našel o tom případ. V metru jedný paní spadl jeden forint, dokonce jenom jeden forint pod vlak. A celá stanice se pokusila naklonit vlak, aby ten forint vylovila. Hustý, co? To teda. A nyní módní policie. Slyšíme se, Igore? To ví, že jo. Tak co jsi pro nás přichystal? Dobrý den, vážení televizní diváci, já se jmenuji Igor a vítám v pořadu Modní policie. Dneska to bude takový překvapení. Podíváme se na modní zločiny našich moderátorů. Takže, tohle už potřebovat nebudu. Co to tu vidí? Takže, to není dokonalé zeme. Takže, Lucy bych nechal prozatím být. Au! Čauky, Leny, ty jsi ale chlapák, pa ti plátnou. A to je tak super. Tak. Máš docela fajnovou košeli, kde jsi to koupil? No tak já jsem to koupil v Zaře, to víš, tam jsou takový ty normální košele. Jo, tam poznám, taky tam chodím, taky nakupovat. A co kdybychom chodili spolu, to by bylo super, že jo? No jenom na nákupy. No, jo, a já bych, aby si nosil černý košile s růžovou kravatou, to by vypadalo mnohem líp. Myslíš? Jo, takže za tvoje oblečení dávám jenom 5%, to, to nechci ani vidět. Takže nashledanou, já se jmenuji Igor, bylo mi potěšením. Neuvěřitelné, muž, který 35 let žil v dole, bez jakéhokoliv světla, poprvé vyšel na povrch. Nic ho nezaujalo, protože šel ven v noci. Proto zalezl zase do dolu a nesili jsme s ním udělat reportáž. A na závěr naší televizní relace, jako obvykle, bude otravinový inspektor Evžen Nemocný. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítám vás u našeho potravinového
inspektora neboli inspektorské otraviny. Tentokrát popelářský speciál. Já jsem z této nádherné popelnice vytáhl tyto bezejmenné chipsy, které by měly být solené. Ovšem, z chuti lze velmi jednoznačně poznat, že se nejedná o sůl obyčejnou, nýbrž o sůl posypovou. Samozřejmě není to překvapení, nebo tyto chipsy pochází od společnosti Polský chips a proto bych vám doporučoval nekupovat tyto chipsy, nekupovat sůl, nekupovat raději ani brambor, nekupujte vlastně vůbec nic. Takže nezapomeňte na tuto radu a dobrou chuť. Fakt dementi, kdo by to mohl jako jíst tohleto, že jo? Pro televizi Preso Evže nemocný. Vážení diváci, vítám vás u sportu s Valentínou Pávkovou. Jistě si pamatujete na takový malý incident, který se stal jednomu velice známému fotbalistovi Luisovi Suárezovi. Bylo to takový incident, většina lidí si myslí, že to bylo špatně, ale my si myslíme, že jim jenom špatně vařili a měl hlad. No, toto nevyneslo tomu fotbalistovi pouze pár měsíců zákazu na hraní a také pokutu. Nyní se koukáte na další důsledek, který mu to vyneslo. Vyneslo mu to velkou roli v nově natočeném filmu. Děkuji za pozornost. Dívejte se dále na počasí. Dobrou noc. Dobrý večer, milí televizní diváci. Díváte se na dnešní počasí. Dnes bylo celkem chladno na léto. Bylo 15 stupňů a polojasno. Teď se můžeme podívat do světa. Egypt. Vedro. Tak, tady ukazuje teploměr 42 stupňů Celsia, takže na dovolenou to asi není moc ideální. Tak, dále se podíváme dál. Antarktida. Sakra. Kde je to oblečení? Dělejte. Ztratilo se. Tak tady ukazuje, že už začíná mrznout. 62. Někdo za mě, když má tuto červený tvářičky a je každým palo. Kde to litidla? Namažeme. Tak, ale hráš to skvěle, jen tak dál. 62,5 stupňů Celsia pod nulou. Tak, nashledanou, já jdu najít cestu domů.